Jmenuji se Aneta Filipová a jsem studentkou 4. ročníku Akademie výtvarných umění školy Lukáše Richtajna. Na Václav Artu budu vystavovat 4 mé sochy, z toho 3 jsou poligonální a jsou na téma anatomie jako architektura v živých organismech. 4. sochou je socha Transgrese, Orlice, která byla inspirovaná knihou Michela Foucaulta a je na téma přesahu.